Na tiskovce s Orbánem Fico nastínil schrnu to, že je proti tomu, aby Maďarsku v EU odebrali hlas, protože Maďarsko sleduje i v rámci EU hlavně svůj národní zájem. To je jistě zajímavá zpráva, že jo? Protože proč by měl někdo při hlasování pozbít svého hlasu jen proto, že nehlasuje tak, jak se chce ostatním? Není nakonec principem hlasování, aby většina rozhodla? Potíše v tom, že někdo předpokládal, že jsou spolky, kde je to všechno natolik jisté, že všichni budou určitě hlasovat jako jeden. Pak není jasné, proč se vůbec hlasuje, či má hlasovat, když mají všichni stejný názor. Existuje teorie o tom, že, že třeba hlasovat tak dlouho, dokud všem nerupnou nervy a neodhlasují, co se odhlasovat má. Pak mi vysvětlete jako školákovi, jak se to celkově má s demokratickou představou o hlasování. Teď se nám do toho promítá téma korespondenční volby a i reminiscence z dob socialismu. Páč, některá média rýpají, že prý bylo neslušné tenkrát chodit za plentu. Zde bych poznamenal za plesk. Nepleťme si to snuda pláží, dámy a pánové, kde se vše, co se houpe a vysí, staví ostatním na odiv. Tudíž, čeliš neboliš, Čím se odlišujeme od těch starých poměrů před sametem, jestliže se opět hraje na jednotný přístup se souhlasným názorem, k němuž neexistuje žádné ale, nebo alespoň názor jdoucí v kontrapunktu proti. Doporučuji, kdo neviděl, interview na kanálu Plesk s doktorkou Klárou Samkovou, která jezdí často do Maďarska a která konstatovala, že tam viděla, jako by kraje chudší než u nás, ale přesto se tam řada lidí buď stěhuje z jiných koutů našeho starého světa, nebo tam zavítává v roli častých hostů. Tuším, že každá demokracie nemá stát na hliněných nohou, jako ten někdejší kvazi umělecký trapcedes na Václaváku. Jeden Němec z Německé demokratické republiky mě naučil slovo trapcedes a od 90. let jsem je vlastně nepoužil, teď mám tedy tu příležitost. No, na Českém rozhlasu Plus není to tak dlouho, probírali zajímavou otázku či téma, že dneska je celkem in si nic Nemyslet a názor nemít. Jednak kdo moc přemýšlí, zhoršuje si vrázky na čele, za druhému mu vrachotě nemusí prodloužit smlouvu a určitě to potom taky doprovodí hláškou s úsměvem. A nemyslete si, že to máte za to, že jste si něco myslel nebo že si něco myslíte. Zřejmě není daleko za horami technologie, která bude umět odhadnout, na co člověk tak asi myslí. To budete teprve o zábavu postaráno. Jedna věc je vypadat, že na nic nemyslíte, druhá věc je dosáhnout zenového stavu, kdy mezi ušima opravdu žádná myšlenka nekmitá. Aby to pak neskončilo poruchou, kdy jeden nemůže učinit vůbec žádné rozhodnutí, byl tomu věnován i díl doktora Hause. To bude smutné, pokavať člověka uvrhne v šok třeba otázka kávu nebo čaj. Už teď si umím představit, že ten, kdo odpovídá, odpovídá s intonací tázací. Čaj, kávu. Dříve jsem si toho nevšímal, ale teď je to docela v modě. Je to takové milé papouškování, celkem sympatický projev nejistoty. No a to pak každá rada, vlastně direktiva, přijde vhod, protože není třeba příliš přemýšleti a rozhodovat se samostatně. Je tak příjemné nechat si to vlastně nalajnovat. A to nám dělá to souhvězdí pěti se svou 108. Když si v rozhlasu hrávali písničku o tom, jak řekou naší lásky stal se Dunaj, rozkvetla nám tenkrát s májem naše láska nad Dunajem, Dunaj podmanivé písně hrál. Vzpomínáte? Pokud víte, kdo to zpíval a na jaké desce, dejte mi to prosím vědět. Moc, moc bych se chtěl ten šlákr naučit. Kdybych desku viděl v nějakém antikvariátu, byla by mou jasnou a jednoznačnou volbou. Pokud by mi to chtěl někdo vymluvit, názorově bych nepodlehl. To fakt ne. Volil bych svůj ideál. Vážení přátelé, nyní krátce a vízo pořadů. Každou středu vychází pořad OLEC, čems a mnohem, kde si povídáme s docentem Žantovským. Zatím naším novým 14 deníkem je hovor v pořadu Skálo pevně. Hádejte, kdo je hostem ve studiu. Pravidelnými občasníky jsou také pořady s Klárou Samukovou či Jaroslavem Števcem. V této konkrétní relaci si zkouším nové technologie, byl bych rád, aby každý den ráno zaznělo jedno téma ze zpráv, během dne jeden pravidelný tematický okruh a host ve studiu. Hosté vy tam se to teprve zatím rozjíždí. Zatím mám taky jeden tematický okruh o pondělcích, je věnován technologiím, možná jste si už občas všimli. A pak také v sobotu, kdy bych rád uprášil rubriku Sobota Night. V létě jsme tuto rubriku vysílali živě. Zatím tuto rubriku budu. Do předu, ale k formátu live živě bych se rád přece jenom vrátil. No a konečně, nedělní chvilka pro kulturu bude patřit popěvkům a kupletům, ať si kdo chce, co chce, myslí. Díky za pozornost, byl s vámi váš Vladimír Franta.